Dobrý den, jmenuji se Veronika Pouzarová a ráda bych vás pozvala na výstavu Fascinace Santinim, výstavu autorských šperků a objektů, inspirovaný barokním architektem Janem Blažejem Santinim Eichlem. Dobrý den, já jsem Miroslava Veselá a chtěla bych vás pozvat na komentovanou prohlídku, která bude 29. června. A těšíme se, že se přijdete podívat na výstavu. Budeme moc rádi, když vás tady uvidíme a budeme si s vámi moc popovídat.